Vítám vás u dalšího povídání o cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o bědování s cílem vás před ním varovat. Existuje docela známé přísloví, že sdílená bolest je poloviční bolest a sdílená radost je dvojnásobná radost. Ono to tak trochu platí. Jo. Třeba jsem někde četl, že kdysi u Indiánů měli takový bědovací rituál, že když žena, matka přišla o dítě, tak spustili takový rituál společenský, že ona seděla ve své chýši a po jedné za ní chodily všechny ženy matky toho kmene. A ona každé z ní vyprávěla, jak o to dítě přišla a jak je to hrozný a jak je nešťastná. A tak si celkem dovedu představit, že když takhle strávila celý den neustálým vyprávěním toho, jak povídáním o své ztrátě, tak si dovedu představit, že to mohlo mít docela dobrý hojivý potenciál. Jo? Ona bědovala celou tu dobu a to jí mohlo pomoct. Jenže většina lidí, a tím myslím doslova většina, aspoň tady v Čechách, jo, běduje způsobem, nad kterým visí otazník. Jo. Člověk často běduje proto, protože se mu nelíbí, jak je něco ve vesmíru zařízeno a očekává, že se dovolá na zákaznickou linku vesmíru, tam podá reklamaci a ta bude vyřešena k jejich spokojenosti. Jo. Já už jsem tady víckrát říkal, že vesmír nemá žádnou zákaznickou linku a tyhle reklamace, tohle bědování poslouchá ale jinak, než si myslíte. Jo. Když člověk běduje, tak může bědovat buď jako oběť vesmíru, nebo jako oběť sebe sama. To je úplně jedno. To, co tady vyprávím, platí pro obě tyto formy. Jo, vesmír vaše reklamace neposlouchá s cílem se chytit za nos a to, co tak zvoral, spravit, aby vy jste se tolik netrápili. Vesmír to jaksi zpracovává zcela mechanicky a sice podle hesla vesmír říká ano. Takže pokud bědujete nad tím, jak se k vám život chová zlomyslně a hází vám klacky pod nohy, tak vesmír řekne ano a vám se to začne potvrzovat. Začnete dostávat čím dál tím víc důkazů, že vesmír je opravdu zlomyslný a hází vám klacky pod nohy. Pokud bědujete nad svým stavem, což taky dělá hrozně moc lidí, tak jste jako v roli oběti sebe sama. Že? A když bědujete o tom, jaká jste hrozná a jak se sebou necítíte dobře, no tak vesmír to zase mechanicky pojme tak, že řekne ano. A když vy bědujete na téma, jak jste hrozná, no tak vesmír vám potvrdí, že jste opravdu hrozná a dodávám dostatek důkazů, že jste měla pravdu. Jo? Tohle je drsný, jak sovětská rašple. A je to jeden z podstatných důvodů, proč by člověk neměl bědovat tak mechanicky a bezmyšlenkovitě. Jo? Druhá věc, mluvím o nevýhodnosti bědování. Když bědujete, tak jste vždycky v roli oběti, a to buď jak vesmíru zlomyslného, nebo sebe sama krávy nebeské. Jo, je to úplně jedno, jste v roli oběti. A když jste v roli oběti, no, tak se aplikují všechny ty známé poučky, jakože role oběti debilizuje. Jo, ta role oběti vás debilizuje tak, že nejste schopni vidět víc do hloubky toho, o čem bědujete. Prostě vás to tak jako otupí a zdebilizuje. A to je taky obrovská nevýhoda, protože být debilní tímto způsobem je strašlivě nevýhodný. Jo? A třetí, podle mě asi nejpodstatnější argument, proč není dobrý bědovat, je takovej všeobecně notoricky známý, protože co odmítáte, to přetrvává. Nemám nejmenší pochybnost, že tenhle nelítostný karmický zákon funguje do všech detailů vždycky naprosto spolehlivě. Jo?
Když bědujete nad sebou a nad stavem, buď nad stavem sebe, nebo nad stavem světa, nebo nejčastěji nad stavem obojího, jo, tak si tím jako zhoršujete situaci tím, že to je forma odmítání. Jo, když prostě reklamujete, jak se vesmír k vám chová hnusně, no, tak to je forma odmítání. Když reklamujete sebe, jaká jste kráva nebeská, tak to je taky odmítání. Co odmítáte, to přetrvává. To znamená, že bědováním tyto pro vás nepohodlné situace zamykáte proti změně. Jestliže to odmítáte, tak roste pravděpodobnost, že to bude přetrvávat. Jo? Já se s bědováním setkávám pořád a téměř každý můj klient má nezřízené sklony prostě neustále bědovat a já se snažím je to odnaučovat. A už kdysi dávno se mi v souvislosti s tím udělal takový škaredý obraz, jako že člověka bolí oko a on si zvyknul, aby ho to tolik nebolelo, si šťourat v tom oku rezavým drátem. Jo? A prostě má pocit, že si tím aspoň uleví, když nic jiného. Jo? Ale tomu oku to nesvědčí. Bolavý oko se nedá léčit rezavým drátem. Jo? Odpor se nedá, nepříznivý vnímání odporu se nedá vyřešit bědováním. To jsou dva stejné příklady. Takže já často v terapii mám takový gesto, jako že mám ten drát a když klient začne bědovat, tak já ukážu tohle gesto, jako a oni už jsou ode mě vycvičený, takže toho nechají. Jo. Já neříkám, že bych sám s tím neměl problémy. Myslím si, že jsem se docela dost odnaučil bědovat jako nahlas a proto říkám, že se to dá odnaučit. Dá se to odnaučit. A doporučuji vám, abyste se o to snažili. Jo. Dá se to přecvičit. Bědovat nahlas je prostě zlozvyk, kterým otravujete především sebe, ale často i ty, kteří to musí poslouchat. Jo. Protože kdo to má furt poslouchat, tu vaší bídu. Jo. Jo. Já mám občas problémy s takovým nějakým bědováním vnitřním. Tam jako nejsem hotovej. No a protože mám aktivovaný výškoměr, jak nejcitlivěji umím, no tak kdykoliv se přistihnu, že mi klesá hladina letová, tak kouknu dovnitř a vidím, že tam je spuštěný nějaký bědování, no tak prostě přestanu. Jo. Opakem, z mého pohledu, opakem bědování je vděčnost. Já se snažím svoje bědování nahrazovat vděčností. Jo? Obojí je tak asi stejně logický nebo nelogický, protože vždycky má člověk věci, které se mu nelíbí a kvůli kterým běduje, a vždycky má taky člověk věci, které se mu líbí a za který je snadný být vděčný. Tak moje doporučení poměrně jako dramaticky tlačený do vašich hlavinek, jo? Je učte se nahrazovat bědování vděčností. Jo? Učte se být vděčný. A speciálně kdykoliv se přistihnete, že bědujete, tak to zkuste otočit do vděčnosti. Jo? Samozřejmě, že větší efekt má být vděčný za to, co je mi nepříjemný. Jo? To se učím už dlouho. Neboli to je součást mistrovské disciplíny zvané přijímání nepřijatelného. Já mám pocit, že jsem tak uprostřed cesty, rozhodně nejsem na konci a doporučuji vám, abyste se na tu cestu vydali taky. Takže vám přeju všechno dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.